pokus odstartován, SDH Netřebice. Teď se nám tady poflakuje jedna rozhodčí, ale doufám, že se brzo uhne, aby nepřekážela. Tak bylo odstartováno. Koš ve vodě za 5 vteřin. Výsledný čas 20,13. Počkáme si na praporky. Bílé praporky, pokus je platný. 20,13. Druhý nejlepší čas hned za Rudolfovem. 20,13 pro SDH Netřebice.